Ahoj, vítejte u sté mise. Pokud vyjde všechno číslování dobře, tak u stého dílu Borderlands. Čistě náhodou to tak vyšlo. Máme zrovna Sanctuary. Pro vaši zajímavost, dokončili jsme 12. misi z příběhů a celkem jich je 19. Příběh má celkem 19 misí. My jsme teď dokončili 12. Tak, projdeme, co jsme všechno sezbírali. Ty ne. Spiker, to bude nějaká šipková zbraň zas. Jak jinak? Ne. Ten zní dobře. Ale nemá burning. Tebe nakonec ne. Nejsi špatný, ale ten fire rate je prostě... Doufalej. Nemáš nejmenší šanci proti... Maxis Heartbreaker. Weapon Zoom. Sice nepoužívám už SMG bez elementů, ale uvidíme, zvážíme tě. Ne. Ne. Nic zajímavého. Tak vypadá to, že automaty povýšily, ale já už jsem stejně někde dál. Na 24. úrovni automaty jsou teprve na 20. kolem 20. A stále platí, pokud nenajdu nic super extra. Jinak vidíte, že tady je spousta misí, no spousta, jsou tady nějaký mise. Mordecai a Poetic License, jo, a Scooter. Pokud nenajdu něco legendary nebo podobného. Homing. Homing jsou prostě rizikový. Tohle má dlouhý fuse time. Není o tolik lepší. Homing. Lobbed Corrosive Cloud. Menší fuse time, větší damage. Já si to rovnou napíšu. A rovnou si tě koupím. Já jsem prodal ten svůj. Neva. Vůbec neva, stejně jsem ho chtěl prodat. Takže to vůbec nevadí. Ty jsi můj nový Corrosive Cloud. Markusy, nějakou super cool zbraň. Shit. Samý křápy.
teď jenom tak zadíval. Já jsem si nenapsal čas, když jsem začal natáčet tohle video, ale v Sanctuary většinou nestrávím tolik času, takže... Nějak si vždycky píšu časy videí, abych nějak neulít, nezabral se do boje a nezjistil, že jsem natočil 40-minutový video. Mohl mít i problém ho vůbec vejít na nějak rozumně na disk. Bo ono by se mi tam vešlo, ale musel bych ho potom dělit. 40-minutový video by mohlo mít, co já vím, 5-6 giga. Ha! You're mine. You're old. You're new. Bleeding to death. Just think, doctors say. Kam oni se vylepšujou s slavní misí a samozřejmě pokud nejdřív dělám vedlejší, tak vždycky nalevelím víc a potom tady zbytečně procházím automaty spíš hledat, takže by tam opravdu bylo něco legendary. Vlastně nějaký eridium jsem taky pozbíral. Budem utratit, to už se bude utrácet líp, protože už nemusím šetřit 50 eridia na backpack. Tak, skuter pro nás má misi. Zas budem otravovat nějakou rádoby jeho přítelkyni, tentokrát pro ní budeme hledat náměty na báseň. Pro Lainey? Got some work for you. Nevím, jestli ty jména zrovna skuter se zařadí mezi Eliota, Jejce a Frosta. Asi ne. Uvidíte sami. Daisy, ne Lainey. Lainey byla ta první. Zprostáku. Sure. Takže máme... Never hurts to have a fallback. No takže pro jistotu chce zas nahý slečny, kdyby čistě náhodou to nevyšlo. Takže máme pro něj vyfotit nějakou inspiraci pro jeho báseň zamilovanou. Daisy bydlí tady. A ta mise je taky v Thousand Cuts, tam kam půjdeme v rámci hlavní mise Future Slab. The One and Future Slab. Looks like we're safer now. Měl bych mít nějaký drobný. Zapaříme. Tak aspoň eridium. 33 eridia máme, jo. Není špatný. Za to už se dá něco koupit. Dobře, tak jo. Hele, já jsem nadával, že mám špatnou fire sniperovku. Vyhráli jsme upgrade. Jsem se těšil, že budu mít 3 Markusy. Ani 3 volty mít nebudu. By mohla být nová shocking. Mohla, říkám, že bude. Zas nemám 3 volty. Další shocking. Ani 3 sedmičky mít nebudu, tak aspoň 3
vždycky vypadá tak nadějně. Ten poslední volt tam nespadne. To je tuším nejvyšší výhra. Buď 3 Markusové nebo 3 volty. Nejsem si jist. Volt je samozřejmě to Včko v kruhu. To je znak pro volt. Pro trezor. A pak ještě jednou. Boom time. 2 dokonce. Dobrá výdrž. Tady ta mise bude až po Once and Future Slab. Tady hledám jednu specifickou misi. Ale ta bude k dispozici až po Once and Future Slab. Tak, tam tebe nemám. Kolik stojí sniperovka? 20. Sniperovku zas tak nutně nepotřebuju. Co by se mi hodilo? SMG. Granáty si budu doplňovat teďka ještě chvíli levelením, to počká. Assault rifle za stolik nevyužívám, mám mě pistole, ta docházela, tak takhle. To je ve finále jedno, za co to utratím, že jo. Tak se rozhodnu, až zase mě třeba něco bude docházet. Yes, this is Vault Hunter. Jsme to našli. Především mě tam zajela ta Shocking Sniperovka a ta Fire Sniperovka. Assault Rifle, ne. Wow. Wow, wow, wow. Tu říkám Damage. To spočítáte s tím fire ratem k 1000. By mohl být slušný racho, to půjdu hned vyzkoušet. Ne. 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 A ne. Tohle je silnější, ale nemá scope. Tak, tebe jsem chtěl porovnat. Tady s tím. Ha. Celkem není co řešit. Se naše nová Fire Sniperovka. 2 Shocking Sniperovky. Ty ne. Mimochodem ty taky ne. A ty jsi byla naše současná a porovnám tě s touhle. Elektrošok je stejný. Tady ty parametry jsou stejný. Co se týkají toho šoku, ale ten damage je tady mnohem větší. Customization samozřejmě ne, lob grenade nepotřebujeme, ty si náš amplify. Rocket launcher nezajímavý. Já jsem si nevzal vlastně
SMG nemám u sebe. Svoje Fire SMG, Homing Corrosive, Flopped Corrosive, dlouhej Fuse Time. A tyjo, to je damage jako blázen. U korozivních by mě tolik ten Fuse Time vadit nemusel. Že to je pěkný damage teda. Ještě prodám ten, co jsem si koupil před chvílí. Koupím tebe, Lopped Corrosive Cloud. Takže zás upravím záznam 689. A 258. Tak. Jednu vedlejší misi má pro mě Mordechaj, potřebuje zapít žal. Got a quest for you. Bloodwing's dead. Jack's nearly got the vault open. I don't know about you, but I need a drink. Or more like a lot of drinks. Hodunks run rack ale out of the dust. Blast the kegs off one of their booze runners and get him for me. Tohle pro něj udělám, pak má pro nás jinou misi. Tohle je ta mise, kterou pro něj udělám. Pak má pro mě jinou misi a to je Animal Rights zpátky do Wildlife Exploitation Preserve. Ani omylem, ani nikudy. Sorry, ale... Měl bych osvobodit nějaký zvířátka, ale zase taky rád nemám. Tak. Vytáhnu všechno, všechno porovnám se vším. Všechno zvážím. Tebe jsem chtěl ještě porovnat s tou... spodní, kterou jsem tam viděl, ten Fire SMG. Máš scope? Bez scopu. Větší chance to ignite, o trošičku větší damage. Je menší chance to ignite. Tak to ne, to si nechám tu svoji. Takže, co určitě si nechám je, samozřejmě. Ty. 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 A Rocket Launcher. Si nechám určitě. Ty jsi jedinej, tak. Teď tady toho máme nějak moc, já to všechno zatím označím. Pistolí. Angry Troublemaker proti Troublemakerovi. Angry je mnohem lepší. Ty ses osvědčil, když proti Troublemakerovi, nevím, už jestli ten burn damage bude stačit. Když už chytne, tak k tomu připočítat... dalších 36 za sekundu otestujeme fridge. Oba dva. Ty. Otestujeme fridge. Tebe si pro jistotu ještě nechám, ale už nepředpokládám, že bych tě použil. Někde. Co tu máme dál? SMG. Zoom. Ty jsi náš existující a vy jste taky existující
Slack. Budu já používat Slack někde. Uvidím, čeho se budu moc bavit, nebo nebudu moc bavit. Takže, co mě čeká? Do Dustu tu misi pro Mordechajeta je v Dustu. A potom jsem říkal, že se půjdu podívat do Finkova Slaughterhouse zas udělat další kolo, takže tebe budu potřebovat. A co potřebovat nebudu? Tebe chci testnout, tebe nebudu potřebovat, tebe chci prodat. Kdybych mohl testnout, jestli na tebe zbyde místo, tebe nepotřebuju, tebe chci taky testnout. Tebe nepotřebuju, tebe prodám, nepotřebuju. Vzhledem k tomu, kam jdeme. Adaptiv. Fireburst. Sedm z 30, tak já se ještě skočím pro šok pistoli, nikdy nevíte, jestli se u Finka nebude hodit ve Slaughterhouse. Místa je dost. Takže první chlast pro Mordechaje. To by nás mělo odměnit snajprovkou, třeba se podaří nějaká zajímavá. Nikdy nevíte. Stát se může hledat jaký omyl. Jsem říkal, pro Mordechaje do Dustu výbavu mám takovou, jakou chci mít. A mám z různých konvojů, který tady jezdějí, sestřílet 10 těch. Já tady mám ještě jednoho toho troublemakera navíc. Mám z různých konvojů se střílet chlast sudy s pitím. Ne, nechci ho dělat. Ne. The Hoodunks and his efforts have been having a half-assed feud for years, and I've been thinking the world might be a teensy-weensy bit better if all of them were dead. Or at least one of them. Grab those explosives and the clan emblems. The emblems are back in the junkyard. Here's my plan. You go to Hoodunk territory, do that thing you do, by which I mean shoot lots of people and look damn good doing it, and leave the Zafford emblem as a calling card. Then you head to Zafford territory in the Highlands and do the same thing with the Hoodunk emblem. Sound good? Nah.